Děkuji svý peněžence za to, že mi pomohla koupit si skvělou kytaru, s kterou jsem nahrál výborný demo, který mě dostalo až semhle na tohleto skvělý místo a dostalo mě do finále. Zamíř na to místo. A děkuji tadyhle tomu týmu lidí. Tam to místo. A děkuji tomuhle týmu lidí, který mi k tomu vítězství dopomohlo. Takže všem fanouškům díky a podporujte BIP. Na dárka! Kochy, teď musíme prostě... Dár? Čau! Čau! Jasně! Dolej mi, vole! Zdár, pankáček! Dík, vole! Hovno ne! Půl zelenou, vole, dělej! Ještě jaký proslov? Kochy? Tak počkej, Loser by taky něco řekl, jo? Tak já si myslím, že to je úplně nádherná příležitost pro to vylejt si rypák. A to, že jsme vyhráli, jenom podporuje to, jak si vylejt rypák. Takže si myslím, že kdo tady nemá nějaký drink v ruce, tak nemá co dělat. A vy to dopovíbá. Počkej. Takže na zdraví. Takže na zdraví. Hej! VIP!